jmenuji se Josef Svoboda, pocházím z České republiky, z Písku. Jsem tu na kempu juniorské NBA a moc se mi tu líbí. Je paráda tady mít kámoše, jako když neumíš moc anglicky, dorozumět se rukama. Je to paráda mít kamarády z jiných zemí. Mám tady hodně kamarádů, například z Itálie, z Portugalska. Vlastně, když jsem šel do první třídy, tak náš trenér, co založil náš basketbalový klub, tak je zástupce na základní škole a přišel ke mně a dal mi lísteček, jestli bych nechtěl chodit na basket. Tak jsem se o tom pojadil s mamkou a říkal, že by to bylo fajn, abych dělal nějaký sport, tak v té době mě to baví. Tak můj vzor v České republice je vlastně Tomáš Satoranský, který hraje v NBA. Mám ho rád, hraje dobře a vlastně jakoby z té NBA mám nejraději, mám hodně hráčů oblíbených, nemám jednoho hráče z NBA, ale mám hodně oblíbených hráčů. Je to fajn vlastně dorozumět se tady s těma, je to jako v tom minulém čase vlastně. Bylo to fajn dorozumět se s těma klukama z té ciziny, co tady byly, byl tady fajn kolektiv a myslím si, že nás tady naučili hodně v basketbalu. Co jsem ještě neuměl.